OK, tak na mě koukej, jak GTA 4 jdu hrát. Zabijeme další lidi a narostřískáme taxíky. Jo, OK, jdem natáčet a i lidi mají radost. A jdeme za tím teploušem, ať nám ukáže jeho... Lidi, tu Tomasino a já vás vítám u dalšího dílu z hry GTA 4. Dneska se vrhneme opět na další mise, minulý díl jsme jenom si odpočívali, hráli hry a tak dále. No ale jelikož jsem se před natáčením nepodíval, jestli jsem naposled plnil tady tohohle z toho Filabela nebo tady toho Francise, tak nejblíž kdo byl, tak byl tady ten teplouš, ten Bernie, nevím, no prostě tady ten teplouš, tak se vrhneme na něho. Jo, to není Florian, ale nebuď teplouš, přesně. Then Bernie, open the door. What's going on? Come in, come in. The haters are trying to kill me. I can't stand it. I won't stand it. It's not fair. I'm just being me. Bernie, what are you talking about? I came to this country to be myself, to get away from small-minded, angry, macho pricks. Oh, like me? Yes. Well, no. Well, you know what I mean. It was hardly the most progressive place. How does my hair look? Fine. I put a rinse in. Tawdry night. Nice. Bryce found some gray hairs. If he leaves me, I'll kill myself. Forget about your hair, Florian. Bernie. I mean Bernie. What's the problem? Someone is threatening to kill me. Every time I go out jogging and doing aerobics or playing Ultimate Disc, some guy comes up and threatens me. He's loco. Why is he threatening you? Because... I think just because I'm fabulous. What? I keep thinking I'm being followed and I don't know why. I'm a prisoner in my own home. Okay, Bernie, let's go out and have a look. Ooh, I'm so glad you've come back into my life. That's cool. But listen, you and I don't know each other. How can you say that? I thought you were different. Because we want this guy to attack you. Come on. Jasně, dobře, jak myslíš? No, takže měl jsem pravdu, je to prostě teplo a Bernie, říkal jsem to dobře, cvičím v Middle Parku, Niko. OK, tak jo, takže zavezem tě do Middle Parku. A aby to nebylo tak nápadné, Bernie, tak, když já mluvím fakt jak ta Angličan, no aby to nebylo napadné, na, tak nápadné, tak si vezmem tady taxíka, jak už jedeš cvičit taxíkem. Dobrý, takže teďka tady se budu o něčem bavit, aby ho nalákali. Tyjo, Bernie, proč? No Bernie, budu říkat normálně česky Bernie. Bernie, proč cvičíš tak daleko od svého bytu? Toto asi jezdíš, to asi fakt jezdíš taxikem, co? Ne, aha, zase tak daleko to není, to se tu tak jen tak proběhneš a seš na místě, to je fakt. Ale my líně lidé jezdíme autem, tak zastavíme tady, vystoupíme a jdeme se podívat teda, co a jak. Tak si zacvič, jasně. We're going for a jog, Nico. Try to keep up and stay back too. We don't want to be rumbled. Tak, následuj Bernieho, drž si odstup. Ježíš, jak běhá, vol. Tyjo, to je fakt teda sportovec. Čau, policajte, co chceš? Tak jo, jak vidíte, jenom takovou malou informaci, když teda teďka Bernie tady bude tak utíkat. Tak, že to, že nevidíte vlastně facecam. A to z toho důvodu, že mi prostě odešel tablet. Prostě z ničeho nic mi odešel tablet. Je, saxofonista. Odešel mi tablet, jakože odešla mi to taky základní deska. To znamená, že prostě je ten tablet úplně v řiti. No a telefon zatím nový ještě nemám. Ale každou chvíli nový telefon mít budu. On
want someone who'll fight back. What's your problem, fag lover? Whatever you say, buddy. Unfortunately, for hitting my friend, I'm going to kick the shit out of you. Nezdrhej. Nezdrhej, sračko. Nejdeš, kam to... No vylez, vylez, Niko, šup. A jdeme, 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 zdrhej, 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 a jdeme. Utíkej, utíkej, utíkej. Jo, on sedl na ten, jo. Na skuter. Hele, nech mě, pusť se. Pusť se, ty hovado jedno. Pusť se toho skutru, ten skuter. No, konečně, tak, a teď můžu jet trošičku rychleji, ne? Tak, on tady jede přes parníka. Než uhněte ho na skutru, to je, ej, sorry. Stel, kdybych v reálu někoho přijel na skutru, tak už jsem dávno na zemi. Uhněte stánky s parkem, pronásleduj tady nějakého blbečka, který vraždí, nebo který vyhrožuje mojemu buzeranskému kamarádovi. Tak, pojď sem, tak mám ho zabít, tak jo? Tak, pojď sem. Tak, mám zabít nepřítele. Říkal, že ho skope na hromadu, no jasně, teď mi budou ještě pronásledovat policajti. Říkal, že mám, že ho, mám skop, že ho skope na hromadu, ale tady před to Brny ho zlikvidoval. Tak, kde seš? Jsi vyboural? Kde seš? Jo, tam seš. Já jsem ho neviděl vůbec, jako nebyl vidět, já jsem viděl na mapě, že stojím tečku a myslím, že to, že zahučel do vody, tak už ale si to zkrátíme. Je, au, juhu, ty vole, takové jumpy s tím skuterem, pojď sem. Tak, nemůžu se trefit, tak já se tady, je, teďka jsem neodbočil, tak pojď sem. Už, ještě, au, nech mě. To není moc dobrý napad střílet před policajtem, co? Tak. A je po tobě, vyzvedím Brnyho. Kolik mám hvězdíček? Jednu? Ne, tři? Jak to, že tři? Proč tři? Na co? Jak to? Proč? Víc jsem jenom zabil nějakého blbého šulína, to jsou naše gangsterské ty věci, to si vůbec nemáte všímat. Ach jo. No, takže... Dopovím to s tím telefonem, že nový telefon ještě nemám, ale teď budu mít narozeniny, takže si nový telefon pořídím a u Brnyho tady stojí, kde seš, on stojí tam a nový telefon si pořídím i s lepší kamerou, s lepším vším, sedej, no tím pádem, takže budu točit všechno na telefon, takže teďka dokud si nepořídím ten telefon, tak nebudou vycházet žádné videa, jako žádné videa, co se týče vlogů, anebo nějaké něco. Ježišmarja, to je vozítko. To je krásné vozítko, jasně zdr... Jasně, tak, vybourejte se všichni a jedem. A jedem. Já to budu muset říct kratkama, na hlavní silnici nemám šanci. Tak, já tady se budu snažit nějak vykličkovat, tak sem. Au. A tak, rychle pryč. A tady do uličky. Au, nechte mě... Fízlové zasraní. Jo, oni tady zablokujou uličku, abych tam nemohl jet. Au. Jasně, vyborejte se tady krásně, jo. A pryč, odsud, rychle odsud, pryč. Tak, policajti zasraní, to je furt mě budu pronásledovat, jo. Teď se mě tak trošku zdrhnul. Na skutru. Jak, oni jsou úplně blbí. Tak jo, takže jedem sem. Budem se snažit je nějak trošku. Je, další saxofonista. Trošku zím nějak utéct, jo, vypadá, že se mi to zatím povedlo, ale se skuterem ujíždět policajtům, to jsem ještě v životě nedělal. No, takže teďka, když budou vycházet ty videa, tak budou vycházet jedině let's play bez facecamu. Možná, že zkusím webku nějak rozjet, ale to nevím, jaká by byla kvalita. Takže zatím budou vycházet bez facecamu, aspoň něco, a až budu mít telefon, tak bude vycházet i normální videa v HD, nebo Full HD, dokonce už mám totiž vybraný telefon s luxusní kamerou. Dobrá, takže teď zpátky ke hře, zpátky ke GTAčku, takže tady rychle dovezeme Brnyho domů a policajtu mám pryč, ano, buzeranta vezu na buzeranském skutříku maličkém, ještě kdyby byl růžový, tak by to byl konec, to by bylo nejlepší, tak, proč on tady, ne, jo, tady je. Jo, you're absolute sweet. Tak to není možné, jo. Tak jo, on jde do Perseuse, jo, koupit si nové hadry, jo. No.
Tak to teda, ano. I need your clothes, your boots and your motorcycle. Jo, to jsme posledně dělali, zabíjeli jsme ty, tam ty, ty, jak se jmenuje, Albánce nebo tak nějak, nevím. A teď fakt nevím, pro koho to bylo, jestli to bylo právě pro to Filabella nebo pro Francise jsme pracovali s těmi Albáncema, nevím, fakt už nevím. Každopádně, koho máme teďka zase nejblíž? Teď máme nejblíž Francise, říkal jsem, že nebudeme přeskakovat, ale zase nebudu lítat po celém městě jenom kvůli nějakému to. Dneska udělám výjimku, tady máme Francise, tak se vrhnem za Francisem. Tak další McRaily na řadě. Why didn't you tell me Derek was back? What? Why didn't you tell me you was hanging around with my brother? I assumed if you cared, you'd have found out. Well, I have found out. Jesus, you know Derek's not well. No? No, he's sick. He always was. He's always off getting involved in someone else's fight, making a fool of himself, betraying people, going into hiding. He's an idiot and a coward. It's not my business. Whatever he stood for, he betrayed. He only left here in the first place because he was caught stealing from the mafia. He's a pathetic wretch. Okay, I got it, so... Now, he's gonna ruin my life. If it wasn't bad enough having a bunch of crooks for brothers, now I've got him threatening to talk to a journalist about his family, about me. Well, tell him to be quiet. I am trying to become the commissioner of police. Be a laughingstock. Cop with the famous snitching traitor for a brother. You know, the crooks I can handle. See, that I can spin. But not this. Not this. You got the big problem then. Me? Uh-uh. We, my friend. We. You stop. Ta sanitka už mě tam vážně sere. Stop. Stop. Kill your brother. He's already dead. Just put him out of his misery. Fuck you. No, fuck you, pal. I'm gonna meet him in the courtyard park off Bismarck and Lancet. Deal with him. Make him a tragedy, not a disaster. Do it, or I will put you away. Oh, don't push me. Tady prostě přijela sanitka, nevím vůbec furt, nebo prostě tady projíždí kolem sanitka, zrovna tady houkala a celou ukázku mi tady prostě houkala do ucha. Volá mi Derek, co chceš? Další rozhodnutí. Tak, a teď budeme mít na výběr, koho zabít, jestli Dereka anebo Francise. Jo, tak už tady jedno takové rozhodnutí bylo a udělal jsem špatné rozhodnutí. Ale to jsem byl unavený, to jsem byl takový jako nějaký, že jsem nad tím nepřemýšlel. Nepřemýšlel, no, myslel, byl jsem zarytý prostě v jedno a tak, no, uvidíme, co ještě Francis, co řekneme ještě Francisovi. One McCreary brother is going to get me to kill another. That's what I like to hear. I want you to take the window cleaning elevator on one of the buildings around back of the courtyard. Get in position jasně, and put dobře. Derek out of his... Takže teď se nám říkají plán a já se musím rozhodnout koho. No podle mě, jako jo. Podle mě, já bych radši zabil Francise. Upřímně fakt, fakt bych radši zabil Francise. No Derek je takový, sice je, jo je to ten, co tam byl furt ožralý a byl svetovaný a všechno. Ale fakt radši bych zabil Francisem, nějak mi Francis nesedí, ale nevím. Fakt nevím a abych se to dozvěděl jako
budu teďka v podstatě tak trošičku podvádět. Udělám takový menší cut. Podívám se na to, koho je správné zabít. A jestli dostaneme, pokud to bude úplně jedno, tak si zabiju podle sebe někoho. Ale pokud tam bude mít nějakou výhodu, třeba jestli bude nějaká policejní ochrana nebo nějaké takové píčoviny, vůbec nevím, tak potom se rozhodnu podle toho, co bude výhodnější pro to. Budu vysadu se na nějaké kamarádské vztahy, já jsem blbec. Já jsem nechtěl vystoupit, já jsem chtěl zmáčknout D a místo toho jsem zmáčknul F. No nevadí, ale jsme aspoň u té plošiny tady. Použiju plošinu pro čištění skel. No jaká ta plošina je tady někde vevnitř? Ne, já musím někam tady do dvora. Já musím někam tu do dvora a to bude asi tady. Tu? Jo, jasné, pohoda. Tak. A či já musím nahoru? Tož do řití? Jo, tady je vchod. Není. Zase tady budu půl hodiny bloudit. Tady taky nejsou dveře. Musím nahoru. Já musím někaj nahoru. Ale abych se mohl dostat nahoru, tak potřebuji se dostat do baráku. Tak, ty už nemůžeš, co? Ne, nejseš udychaný. Tak to zdrhá. Tak, tady někde musí být. Tady mám tak krásně vyskládané nenápadně desky, abych tady mohl vyskákat. A tady máme plošinu pro čištění skel. Tak. Vyjedeme nahoru. Jedeme. Tak, jsme zde. Tak, Ečkem vystoupíme. A jdeme sem. Máme vůbec odstřelovačku? Tak, teď se budu bavit a uvidíme, co bude. Derek, my brother! Frankie, what's this about? I've gotta say, I'm nervous about this little meeting. Shit, when I heard you was back, I nearly shat myself. Sit down. Why didn't you call me? You could have slept on my couch. I'm doing real well for myself, real well. I'm sorry about how life turned out for you. Až budeš připravený zabít Derika nebo Francisa, OK? Takže v tuhle chvíli je čas na střih a já se podívám, koho je správněji zabít. Takže jsem se teda podíval, koho je lepší zabít, jestli tady tohodle, anebo tady tohodle. V rychlosti vám to vysvětlím. Když zabiju Francise, tak se nestane vůbec nic. Akorát mi zavolá Peky, že mě pozve na jeho pohřeb a vůbec nic se nestane, když nechám žít Derika. Když zabiju Derika a nechám žít Francise, tak Francisovi jednou, když budu mít na krku policajty, tak kdykoliv mu můžu zavolat a tuhle danost ztratím a ještě od něho dostanu odměnu. Akorát, že prý zmizí nějaká speciální odměna u přítelkyně Kiki. Přitom vůbec nevím, jaká nějaká přítelkyně Kiki je. Takže já jsem spíš proto, kdyby záleželo na mě, tak bych spíš zabil tady tohodle z toho. Jenomže, abych dostal, jakože zase můžu dostat odměnu a můžu kdykoliv odvolat policejní pátrání. Jako tak co, buď nic, anebo prachy, nic, prachy, nic, prachy, nic, prachy, nic, prachy, no nic, nebudu to dál prodlužovat. A rozhodnu se asi, že zabiju tady tohohle z toho, bo jako sice je fajn nechat, tahle možnost samozřejmě po skončení příběhu zmizí, ale já nemusím po dokončení příběhu to hrát nemusím, takže jsem se už rozhodl zabít. Prostě jsem se rozhodl, že je správné zabít Francise. Já si myslím, že už oni končí, že on se tak zvedal, takže to. No každopádně jsem se rozhodl teda pro Francise, páč je to takové, jak to říct, je to férovější, já jsem Francise moc rád neměl, byl to takový hajzl prostě a konec. Já se tady půjdu podívat teda do toho parku. Je tady ještě furt? Jo, leží tady ještě. Leží tady Francis. Mrtvý Francis. A Derek je někde? To je Derek? Ne, to není Derek. Nevím, Derek zmizel, nevím. Takže zmizíme odsaď a bude konec. Prachy, neprachy, peněz máme dost. Na to, co potřebujeme, je tady ta pěkná katedrála. Takže, jak to? My se ještě neskončili, jsem se dostal ze střechy.
To, že se nestane nic, mysleli tím, že jako se vůbec nic nestane, nebo co? Stůj. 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 Pojď sem. Já si vemu tady Bentley. O, ne, počkej, nechci Bentley, nechci Bentley. Tady jsem, dlouho jsem nejezdil s M-kovým, trojkovým bavoráčkem, ale je trošičku nabořený. Ale to nevadí, my máme přece opravu zadarmo. Takže zmizíme úplně někam pryč a uvidíme, co se stane. Poldovej, kdo po tobě, zbav se hledanosti. Je, oni jdou po mě, protože jsem zabil policajta, no jo. A jak to mohli vědět, tyjo. Tak, kdybych zabil v Dereka, tak teď stačí jenom zavolat. A hledanost mám pryč. Ale to zase by si Derek nezasloužil. Lepší je tohle. Takže tohle bylo takové rozhodnutí, šul, no, ale jako nějaké prachy a nějaké toto tady ta možnost zbavit se hledanosti, to je takové. A navíc to jde jenom jednou za den, jo, takže to by se maximálně hodilo u nějaké mise maximálně, ale to je, je to lepší takhle, no. Tak já zpomalím, když tady nejsou žádní policajti, počkám, až zmizí hledanost. Zatím si zagumujem, tak a je to. A teď se pustíme teda do, co, kde je blíž? Bernie. Bernie je blíž, koukám, ještě čas na jednu misi máme. Tak, zavoláme Derekovi. Oh. No dobrý, takže za chvíli nás pak Peky pozve na pohřeb, bude nějaký pohřeb a tak dále a tak dále. Já se potom ještě podívám ke konci hry, potom jak bude mít ten román svatbu, to sice předbíhám, ale jak bude mít román svatbu, tak tam taky bude nějaká možnost. Buď necháme žít Romana, anebo necháme žít tu jeho přítelkyni, myslím, nebo tak nějak to tam je. No každopádně tam je to taky hodně těžké na rozhodnutí, ale přece jenom někdo vždycky umřít musí. Tak pojď sem, kde seš, tady seš. Tak, a jdem dá zase za tím Berným na poslední misi dneska, uvidíme. Come on, Bryce. Come on. You've got to be kidding me. But I'll be thrown in jail. I'm not legal. my friend just turned up. I think he can help. I love you. Screw your wife, honey. This is for real. Jesus H. Nico. I need a tranquilizer. Something strong. Oh man, I am cooked. Enjoying your new life in the land of opportunity, then? This is no time for jokes, buddy. No sorry. I'm in real trouble, Nico. Real trouble. Bryce is getting blackmailed. About what? About me! Okay, that's not good. Did he find out any information about Darko Brevich yet? No. But he's working on it. You've got to help me. Got to? Huh. How? We're going to warn these bastards off. Come on. No dobře, no jo. Se navymýšlíš. Tak, ježmára, ty jsi takový. Tak tohle auto se mi teda líbí. Tak tamto auto se mi líbí, tohle ne, pryč. Tohle. Tohle je fakt krásná Amerika, ale máme tady bavoráka, tak si máme tady bavoráka. No jo, tak nastup. Nastup. Dělej. Nezdržuj. A jedem. Tak. Ti dám takové zlato. Ty krásu, tak teď jsem se tomu vyhnul, tak tak. Tak uvidíme teda, kam je to. Jak moc je to daleko, když to je vždycky nejhorší to přepravování přes celé město. Ale tak co, aspoň se zkusíme zlepšit v řidičských skillech, 14 dní jsem GTAčko zase nehrál, tak. Teď jsem někoho sejmul, o, ale pěkně. No, 14 dní jsem GTAčko nehrál, bo jsem na to nějak neměl moc času. No moc, já jsem neměl vůbec žádný čas hrát někdy nějakou hru. Takže jsem trošku z toho vypadnul, trošku jsem vypadnul i z toho natáčení, jakože u toho komentování a všechny, takže musím se do toho zase trošku dostat. O, tak to byl krásný drift, to byl krásný drift. To bych si dal znova, jo, no, ale tak. A jo, dáme si ten drift krásný znova. Takže tady je, kde jsme se to dostali, kde jsme se to dostali. Tady někde,
Jo, to je Northwood, nebo jak se to jmenuje. Tak, ho, zelená šipka. Tak, šup. Tyjo, zastavení na místě, to bych chtěl taky umět na štěrku. Where's Bryce? We wanted to speak to him, not his rent boys. Listen, you're going to speak to your boss and tell him to back off. If that's the way you want to play it, fine. Bryce will be all over Visual News tomorrow morning. You know what? Maybe the best way to get a message to your boss is for me to send him your heart. Yeah, tough guy. How'd you like that? Dmitry Raskolov only asks once. Your lover's career is over. Fucking Dmitry. Ale, že bychom se konečně dostali za Dmitrym? Tak, zlikviduj vyděrače, OK, tak jdem na to. Tak, krásně rozstřílíme to nádherné auto, sice mi to bolí rozstřílet tak krásné auto, ale tak co už no, musíme zabít tady tohle autíčko, mám kousek od baráku, mám toho plný salon, takže, věď, šlápí na to, ještě jsem si vzal tohle a ne nějakou kraxnu, tak. Ještě ne, za chviličku Bernie, au, jo, to máš pravdu, líb bych to neřekl, tak do gum. Musím jim prostřelit gumy, tak. Hop, au, jau, no tak teď jsem to posral úplně. No tak teď je asi nechytnu. No jasně no. Já vím, že jsem je ztratil. Přijde mi SMSka. Já jsem tady někde spadnul. Někam, nevím. Co, znova, nebo není to znova, tak co bude? A nebo nebude. Jo, teď to jak jsem spadnul, tak no. No nic, zkusíme to znova. Jo, takhle, no tak dobře, no tak já si tady vezmu tohle auto a pojedeme tam znovu, uděláme zase střih a uvidíme se zase, až budeme u těch vyděračů, že budeme pronásledovat. Už je mám na dosah a teď jsem se zase, ano, už sotva se mi dohnal a už zase tohle. Tak, rychle šlápíme na to. Máme jakž takž vyrovnané auta, ale prostě on se převrátil, nebo on někoho převrátil? Viděli jste to tam? Tak to by mě to fakt... Jeďte, ježišmarja, tady taková hezká zácpa, pěkně uhněte. Jo, můžeš být ticho. Tak, já jim to nečtu, já to jenom slyším. You can't be quiet, můžeš být ticho, tomu rozumí přece každý, kdo umí aspoň trošku anglicky. To jsou přece základní fráze, které... Jo, takhle on je... To on dělá. To on je převrací. Převrátí ten nákladňák nebo co? Oh. Co to tady? Jasně, že ty vole, co to? Co to tady dělají ti vyděrači, jako já mám to samé auto, ale tohle to bych fakt nedokázal. Takové bouračky tady zavinujou. Tak to je mastné, fakt jo. Jo, už jdou po nich policajti. Jo, je to strašné, je to fakt strašné. Ale je to fajn, už jdou po nich policajti a oni se taky za chvíličku určitě vysekají. Určitě, no jasně, co jsem říkal. A jak se obrátil, jo, to je teda grafika, jo, tak, sypněte. Jo, světlo rozbité, no ale co z toho, že je světlo rozbité, to spíš já mám víc roztřískané auto než oni. Tak jedem, rychle, pojďte. Je, no já jsem to viděl, že to bude poslední mise, tohle tak trvá, tak. Sorry. Tak, jo, zatáčit, no tak, šlapni na to, jej. Rozvážni se. Neuniknou je, tam byl autobus, to není dobrá. Tak, přes ručku, tak. Sorry, zrsko. Radši bych si s tebou užil, ale co už nadělám, když... Ježišmarja, kde jste až tak daleko, jo? Ok, jdete tady dolů. Tak, jo, oni... Bouři, tak. Zůstaň tak. Co už je po tobě? Jsi tady ležíš. Tak, umři. Je po tobě? Jo. Takže to jsme si museli počkat, stačilo jenom dohnat, nemusel jsem po nich zbytečně střílet. Ale to nevadí, krásně jsme je dohnali, teda až úplně nakonec té honičky. No a
zabili jsme vyděrače. A jediné, co nám Bernie řekl, thank you, takové skromné, maličké thank you. Tak. Jo, jasně. No, dobře, jasně. No, prostě Dimitriho taky jednou zlikvidujeme, to bude, ten půjde hned do hajzlu. Tak, ještě. Charakter z začátku příběhu ještě nás furt otravuje, máme s ním furt trabla, ale to tak bývá. Tak, jedeme. Tady to hodíme vlevo, šup. Krásně, krásně. A už jsme u Bernieho doma. Nebo u Floriana, tak. Florian, Bernie a příjmení nevím, jak se jmenuje. Bernie Buzna prostě. Here we are. Neděkuj a zaplať, z čeho si mám opravit to auto, koupit náboje a všechno. Zaplať, Bernie. No, aspoň tohle, to už můžeme být kamarádi. Tak. Tak jo, já si myslím, že to bude pro tohle to video úplně, ale úplně všechno. Já se tady tak rebelácky postavím do prostřed křižovatky a dáme pohled na Nika. A já se s váma teda takhle pohledem na Nika rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, komentářem, odběrem anebo sdílením. Doufám, že už se teďka zase dostanu zpátky nějakému šťastnějšímu nahrávání a zase se uvidíme. Uvidíme ještě, jestli budu aj určitě streamovat. Budu, do komentářů jste mi psali, jestli budu streamovat, nebudu streamovat. Ano, až budu mít čas, tak budu streamovat. Takže se mějte krásně, užívejte si života, začala vám škola, nechci vás prudit, ale doufám, že jste si užili prázdniny, že začala nová škola, já jsem vůbec žádný rozdíl nepoznal, já jsem taky v práci. Takže doufám, že ještě krásný začátek září je fakt nádherný, takže jsem rád, že to tak je. No a my se zase uvidíme, mějte se krásně, užívejte si života a zdu reakci.